Řekni sýr. Kůň. A pes. A sýr. Sýr. Pes. A dělej ha. Ha, ha. A Mimi, řekni táta. Máma. Bába. Děda. Řekni děda. Pipi. Děda. Udělej. A to je strejda, řekni strejda. Řekni sýr. Sýr. Na, bacej. Tady baci mámu. Au. Au. Na. Udělej mi ahoj. Pipi, ahoj. Udělej ahoj. Mama. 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 Mariánko, pojď sem. Bo Odi, pojď sem. Pozdravte Strejdu a tetu. Jim to pošlu, řekni. Ahoj Strejdo, ahoj, je to ahoj Evičko. Tak pojď ahoj Evičko, řekni, ne? Mariánku, pojď sem. Řekni ahoj Strejdo. Ahoj teto. Ahoj teto. Ahoj teto. Ahoj Evičko. Ahojko. Řekni ahoj. Ahoj. Mám tě rád. Ráda. Mám vás rád. Táta slávo ráda. A co máš tady dole? Vodka. A Eče? Ne. A tamto Eče? Ne, koukám. Ahoj. Tam není, to pošleme. Ahojka. Ještě kdyby chodila tady ta. Pojď Mimi, pojď máma, volejte jí. Honu, pojď, Pipi. No, hej, máš jogurt. Pojď, Pipi.